Symbolicky je v den 54. narozenin Bjorna Borga. Proti sobě stojí Robin Söderling a Rafael Nadal. Rafael Nadal může vyhrát po páté French Open. Robin Söderling může být dalším Švédem, který tady bude triumfovat. Na Eurosportu a zdraví Honza Homolka a velké utkání mezi těmito dvěma hráči. Rafael Nadal nezná jiného přemožitele než Robina Söderlinga na French Open. Ještě nikdy tady neprohrál s nikým jiným než loni v první neděli nebo v druhou, protože na French Open se hraje také vlastně ta neděle před prvním týdnem. Tady je Robin Söderling, hrající tady ve výborné formě, 25-letý bombardiák ze Švédska, 193 cm, 87 kg. Tenista, který tady loni hrál v finále, byl hodně nervózní, jak sám přiznal, a před zápasem říkal, že si přeje jedinou věc, aby nebyl tak nervózní jako loni, a určitě se toho neobává. Sedmé místo na žebříčku, to už bude zítra minulost, protože pokud Söderling dnes zvítězí, bude čtvrtým hráčem světa, pokud ho nemine porážka, tak bude světovou šestkou. Na French Open bilance 15-6, podruhé v životě v Grand Slamovém finále Robin Söderling. Modrá obloha dnešní předpovědi hovoří o 20 až 25 stupních s tím, že mezi 11. a 18. hodinou sem tam může sprchnout. Jestli se to naplní, na to budeme odpovídat také v dalších minutách. Tady je cesta Robina Söderlinga do dnešního finále. Rekordérka Taylor Dent, Albert Montañez, tam ztráta prvního setu, Marin Cilic 3-0, Roger Federer, fantastické utkání od Robina, a pak také Tomáš Berdych, pětizápasová epická bitva, ve které nakonec Tomáš padl, co chybělo, aby byl také dnes účastníkem finále. Nakonec celé Robin Söderling dokázal zúročit tu loňskou zkušenost z pětizápasového maratonu proti Gonzálesovi a pátou sadu opanoval, dal mnoho vítězných úderů a i fyzicky na tom byl možná lépe než Tomáš Berdych. Poměr setů 18-4, 75S nasázel Robin Söderling v rámci své cesty do tohoto dnešního finále a 272 vítězných úderů. Tady je Rafael Nadal, král Antuky, který už by rád, ale zpátky na pomyslný vrchol. Čtyřnásobný vítěz French Open, mašina, která tady dlouho nemohla najít přemožitele až do té doby, než se mu loni postavil Robin Söderling, aktuální světová dvojka. Jestli i zítra bude druhý, to také nevíme, protože pokud dnes zvítězí, tak se stane Rafael Nadal opět světovou jedničkou a zatím znemožní rekord Rogeru Federerovi v počtu týdnů na postu světové jedničky. 37-1, taková je bilance na French Open, jasná věc, a tady ten hladký průchod. Francouzský mladík Mina, Zepajos, Leighton Hewitt, Thomas Bellucci, Nicolas Almagro a Jürgen Melzer. I když Almagro hodně trápil Nadala, tak mu stejně nedokázal vzít ani sadu. 7-6, 7-6 a 6-4. Tiebreaky, to je zatím doména Rafaela Nadala na tomto turnaji. Zajímavé je, že Robin Söderling zatím nehrál ani jediný tiebreak. Tony Nadal, jediný kouč v životě Rafaela Nadala, ten, který má ohromnou zásluhu na tom, že Rafael Nadal je opravdovým fenoménem. Přeškolil ho z praváka na levorukého tenistu a to bylo to nejlepší, co ve svém životě mohl udělat. Vzájemná bilance už není tak jednoznačná jako před loňským duelem. Robin Söderling loni dokázal dvakrát Nadala porazit. Jednak v tom památném osmifinálovém duelu a pak také na závěrečném finále, na závěrečném turnaji mistrů. Robin Söderling tam udolal unaveného Rafaela Nadala dvakrát 6-4. Favoritem utkání podle kurzu, podle expertů je určitě Rafael Nadal, ale mnoho z nich tam vyslovilo také jméno Robina Söderlinga, protože jestli někdo může Nadala porazit, tak je to právě on. Cédric Mourier je pověřen tím, aby sledoval tohle utkání z Empireu a dohlížel na tým, aby všechno fungovalo. Když jsme zmiňovali počet S Robina Söderlinga na tomto turnaji, tak se podívejme také na statistiku Rafaela Nadala. 12S, vítězné údery 179. Nevinucené chyby, tam je na tom pochopitelně Nadal lépe, 146, Robin Söderling 194, teplota 21 stupňů, sluníčko, chvilku se nám ale ztratí za oblohu, takže takové podmínky, které byly avizované. A teď půjde o to, jestli začne pršet, jestli bude krápat, protože pokud budou míče těžší, a mluvíme o tom celý turnaj,
tak Robin Söderling v tom má velkou výhodu. Míčky nepůjdou tak do vzduchu, budou těžší a Robin Söderling bude mít tedy možnost útočit rychleji a lépe proti Nadalovi a proti tomu topspinovému forehandu, který ničí kohokoliv. Jinak v letošní sezóně Rafael Nadal ztratil pouhé dva sety. Bylo to na těch turnajích Antukových Masters, kde dokázal Nadal třikrát vyhrát. Jeden set proti Gulbisovi ztratil a jeden proti Almagrovi, takže ten vyrovnaný, alespoň optický průběh čtvrtfinále proti španělskému spoluhráči nebyl nijak náhodný. Magnus Norman opět ve finále, i když teď jako pochopitelně kouče zažil to loni, zažil to jako hráč, shodou okolností právě proti Curtainovi hrál. Také další z památných duelů bývalá světová dvojka. L'an passé, il était victorieux au tournoi de Bastad, avait été finaliste ici à Roland Garros face à Roger Federer. A tady pohár mušketýrů, který se dnes bude na dvorci Filipa Chatriera bojovat. Utkání začne za pár okamžiků. Vy pochopitelně můžete využít e-mailové adresy studio1@rozport.cz a psát své postřehy k utkání, to, co vás napadne. Určitě na to je nějaká tak velká i v tomhle napínavém a parádním souboji, který nás čeká. A vidíme, že už ta atmosféra bude daleko bojovnější od diváků než v semifinále mezi Söderlingem a Verdychem, protože to bylo hodně komorní. Už o tom mluvil také Mats Wilander, který hovořil, že strýček Tony byl tím, který zmiňoval, že publikum už není tak jednoznačně na straně Nadala, ba naopak už touží také po úspěchu někoho jiného, byť loni tady uspěl Roger Federer a to si pamatujete, tam celý kurt stál za Rogerem. A protože fanoušci si pamatují, nemají krátkou paměť, tak si myslím, že Robin Söderling, pokud si je získá na začátku utkání na svoji stranu, tak by klidně mohl mít trošku větší povzbuzení od fanoušků, kteří jsou ve Francii někdy zvláštní, ale snaží se být vždy férový, hlavně si je nepopudit proti sobě. 21 výher v řadě. Tolik má Rafael Nadal zápasů, ale nic to není proti tomu, co dokázal na Antuce v minulých letech, kdy hrál 81 zápasů na tomto povrchu v řadě. Pár okamžiků začne tedy souboj o 1 milion 120 tisíc eur o post světové jedničky, o pátý titul na French Open, nebo také o post světového hráče číslo 4 a první Grand Slamový titul. V sázce je hodně, ale Rafael Nadal jasně říkal, že ho nejvíc zajímá ten pátý titul v French Open. Že post světové jedničky je pěkný, ale že druhé místo také není špatné, pokud bude mít pátý titul z French Open. Že to bude taková nadhodnota být opět světovou jedničkou. A on Nadal také ví, že toho odehrál loni daleko méně než Roger Federer, takže FedEx bude obhajovat hodně bodů. Tím by se asi dalo očekávat, že brzy Nadal, ať to dopadne si jakkoliv, tak bude zpátky světovou jedničkou. Ale o tom až později, začíná finále 109. ročníku French Open. Rafael Nadal, Robin Söderling, dva úplně jiní hráči, dva rozdílné tenisové styly. Rafael Nadal od 20. šampion, Robin Söderling v 25 letech číhající na první Grand Slamový titul na podání Švéd. To je první nevinucená chyba Robina Söderlinga. A už ta první výměna jasně ukázala, že Robin dnes bude hrát ty míčky proklatě vysoko a bude k tomu donucen. A o tomhle první mluvil Mats Wilander před začátkem utkání. Proto označil podání Söderlinga za účinnější než u Rodika, protože Söderling dokáže okamžitě reagovat na krátký return a
a dávat vítězné údery. Et premier service. Dobré také druhé podání. Trankens. Úžasná studie. Bude nejhůře, tak si určitě Robin Söderling bude pomáhat prvním podáním. 219 km v hodině, ještě jednou zopakujeme, že 228, to je jeho maximum. Jedna nula. Robin Söderling jasně ukázal, že nervozita, i když trošku určitě musí být, tak ji dokáže potlačit. Přeci jen už je to druhé finále. Už nebude tak svázaný jako v prvním setu minulého finálového utkání proti Federerovi. Tam to bylo hodně znatelné. Roger Federer ale byl také nervózní, protože bojoval o své první vítězství na French Open. Každé finále je jiné, každé utkání je jiné. Pojďme se podívat na to, jak začne servírovat Rafael Nadal. Dnes se budeme bavit. Precizní výměna. Každý ví, že Rafael Nadal není hráčem, který dokáže získávat jednoduché body přes podání. Jejich získává daleko méně než Robin Söderling. Proto na podání je bude muset bojovat o každý míček. V tom bude kouzlo dnešního finále. Do těchto míst rozhodně nemůže Robin Söderling returnovat. To je to nejhorší, co by mohl dělat.
45. První město také pro Rafaela Nadala. Velký styl od obou hráčů 1-1. O hodinu déle strávil Rafael Nadal cestou do finále na kurtu. 13-53, Robin Söderling 12-52, navzdory tomu, že Nadal hrál 18 setů a Söderling 22. Ale to souvisí s tím, jak oba dva získávají 15. Ale přesně Švéd potřebuje a chce. 15-0. Servis ven z kurtu. Bude zajímavé sledovat Robina Söderlinga podávat z levé strany. To jeho podání inside out. To je ono. Jak to bude returnovat Rafael Nadal? Bude mít tu výhodu, že tam bude moci použít forehand. Ne jako Tomáš Berdych, který musel hrát backendem. Čistá hra pro Robina Söderlinga, myslím, že tohle je jasná pozvánka ke sledování tohoto finále. Na podání Rafael Nadal 1-2. Čím delší výměna, tím větší šance pro Nadala. Ačkoliv Söderling výborně zreturnoval, tak pak nedokázal zahrát vítězný úder. Nadal touží diktovat další výměny, hlavně z parendové strany. Tak první klika tohoto utkání na straně Švéda. A že byla velká. Takové zvláštní. Skvělé podání a získaný 15 hned na prvním dalším úderu. To od Nadala nevídáme často. A i v tom se určitě na Antuce změnil. Chce to oba.
Překvapivá chyba. Také poměrně silný vítr je hlášen na dnešní odpoledne a na vlajkách nad dvorcem Filipa Chatriera je to vidět. Teď zapřičinilo, že Rafael Nadal bude prvním hráčem, který bude muset odvracet breakball. Dvě chyby z forehandové strany od Rafi Nadala. Robin Söderling se může uklidnit ještě více, pokud breakball promění. Robin umí returnovat s obou stran stejně výborně. Snaha o podání na tělo. Ještě jednou první podání. Už jsem chtěl chválit Robina Söderlinga, jak si to připravil a jak to zahrál. Jasný tomu už teď Rafael Nadal, vynikající return do rohu kurtu, celá polovina pravá, naprosto otevřená. Jenže Robin Söderling nedokázal skrotit tenhle obouruční backhand. Netrefil ho úplně ideálně, viděli jsme, že to nebylo optimální. První breakball tedy pryč. Nadala výborná obrana. Výměny, jaká byla tato, budou klíčem k tomuto zápasu, protože je jasné, že Söderling rozběhá Nadala. Je jasné, že Nadal má fenomenální obranu, fenomenální nohy. A tohle opravdu budou výměny, které budou hrát klíčovou roli. Nadal odvrátil breakball, udržel podání a vyrovnává na 2-2. A hned od začátku je tohle finále hodně napínavé a hodně zajímavé. Žádné oťukávání, žádné čekání. Síla, jednoduchost, přesnost na straně jedné, úžasný topspin, skvělé nohy. Na straně druhé 2-2. Na podání následovník Bjarna Borga či Matse Vilandera. Hodně času, možná až moc měl na další úder Robin Söderling. Jak by počítal s lepším returnem od Nadala. Fantastické. 0-30.
Skvělá výměna od Nadala. Změna rytmu. Podívejte se na ten backhand, jak tlačil Söderlinga. A pak zahrál Chop, který se jen tak svezl po antuce, vůbec nevyskočil. Tohle Söderling vrátit nemohl. Jasný auta, škoda. Škoda pro Španěla. Nadal zastavil hru. Myslí si, že druhé podání bylo mimo. Nedej bože, kdyby to byl dobrý míč. To by publikum neskouslo. Stejně jako tuhle reakci. A také to hned slyšíte. Zajímavý moment v pátém gemu. A 15 pro Robina Söderlinga. Tu bylo. Znamená to také, že Rafael Nadal si vyzkouší, jaké je to mít breakball. Podání z levé strany. To je určitě vždy výhoda Robina Söderlinga, že ty důležité body, breakbally, může odvracet z této strany. Tím podáním ven z kurtu. Ale teď je to do forehandu. A navíc druhé podání. Světových úderů od Robina Söderlinga, teď odvrátilo breakball. Ale Rafa, to je skutečně pesobranář teď. Co nám předvedl neuvěřitelné věci. A míček mu stále padal k základní čáře. Ani jeden ten obranný úder nebyl kratší. Ačkoliv je hrál do jednoho daleko za základní čarou. Dorovnáno na schodu. Robin Söderling nezvládl. Rafael Nadal potvrzuje, že je v prvních gemech o malinko lepším hráčem a získává jako první break. Vede 3-2 a půjde servírovat za pár okamžiků živě na Eurosportu. Nadal mène par 3 jeux. Champions. Oba dva měli možnost vzít tomu druhému podání, jenže ji využil pouze Rafael Nadal, znamená to, že španělský tenista vede 3-2 a servíruje za tohoto stavu v prvním setu. A určitě ho také trápí vítr, ale to trápí také Robina Söderlinga, bylo vidět na těch forehandech.
opět šel Rafael Nadal hodně do kurtu, jako po kořisti. Zatím funguje první servis Nadalovi. Tam pokud se nepletu, Beyoncé. Hodně celebrity také na tribunách dvorce Filipa Chatriera. Dva gamebally na 4-2. Tady není čas na obranu. Robin Söderling musí hrát útočně. Ale Rafael Nadal zatím vytahuje zbraně, kterými ho do toho útoku moc nepouští. 4-2. Nadal potvrzuje break a jde do trháku v první sadě. Nadal mène par 4 jeux à 2. Hodně těsné na obou stranách. Naprosto ideální podání Robina Söderlinga. Ale jsou výměny, ve kterých by Söderling měl jednoznačně získávat 15. Desátá nevinucená chyba, dvakrát tolik. Jich je zatím na straně Švéda. To se určitě čekalo. Ale teď to za stavu 40-0 nevadilo. Je vážnější, 40-30, další skvělá hra od Nadala, další neuvěřitelný úder. A stačilo zahrát return k základní čáře, od té doby to byla naprosto vyrovnaná výměna 50-50.
odkud to Nadal zahrál. Zase se to stočilo a do kurtu. Ještě jeden gambol. A dojít chyba. Pokud Robinovi nepůjde první podání, tak ten zápas, troufám si tvrdit, vyhrát nemůže. Avantage Söderling. Byl Söderling opatrnější. Nadal trpělivý, počkal si na další nevynucenou chybu. Ale je precizní výměna z obou stran. Možná ten nejjednodušší úder. Nakonec Söderling pokazil. Opět ten, na který měl přehršel času. Z daleko těžších pozic už dokázal zahrát, ať už z forehandu nebo backhandu. Další schoda. Se o něm ví. Po tomhle úderu tam jednoznačně měl být. Ale je pravda, že proti Nadalovi jít na síť můžete až, když jste 100% přesvědčení o pravosti pochodu směrem k němu. Další breakball a pozor ze stavu 40-0. To svědčí také o tom, že podání Robina Söderlinga je takové kolísavé zatím. Égalité. Myslím, že od nikoho jiného by ten míček už nepřeletl zpátky.
Avantage Nadal. Jsou tutovky pro Robina Söderlinga. Pokud bude prohrávat podobné míče, tak nebude mít šance. Obrana opět skvělá, to určitě ano, ale měl Söderling chystat. Další breakball, už na 5-2. Égalité. Ale je fajn, že po té poslední výměně, kterou takhle Nadal získal po chybě Robina Söderlinga, do toho šel Švéd znova a znova. Druhé podání. Avantáž Söderling. Šance Švéda na to, aby zdramatizoval první sadu, ještě žije, protože utekl z breakballu Nadalovi a snižuje na 3-4. Jeden z dotazů, který přišel na naši e-mailovou stránku nebo schránku, hovořil o tom, jak je to s tím žebříčkem. Nadal, když vyhraje, tak bude jedničkou. Roger Federer tak nebude světovou jedničkou po dobu 286 týdnů, což je rekord, pýta Semprese. Sempres 286 a Roger Federer 285. Takže i on možná teď drží palce Robinovi. Ale proti tomuhle není žádná obrana. Uvidíme, jestli Robin Söderling začne hrát také oboruční backhand po čáře. Ten mu několikrát nevyšel už. Hlavně v době, kdy měl ten důležitý breakball. A od té doby jakoby do toho nechtěl jít. Je pravda, že backhand křížem hraje daleko častěji a je u něho oblíbenější. To byl return, panečku, 15 oba. Statistika je vyrovnána. 2-2. Rozdíl zůstává pouze v rychlosti. 184 km hodině. Robin Söderling se dostane na nějakých 215-220. Ale výsledek zatím stejný. A nyní big point. Strašně důležitý míček. Po dobrém returnu Robina Söderlinga.
Oops. Také Nadal je jen člověk. 30-40. I když sakra úspěšný a sakra dobrý. Ale teď nabídl dvojchybou druhý breakball Söderlingovi. Brzké Vánoce pro Robina Söderlinga. Tenhle dárek by měl rozbalit, pokud chce zůstat v prvním setu. Zahlášen out. Zahlášen Sempajeru, ale teď Robin Söderling vzal osud do svých rukou. Forehand, který by byl pravděpodobně příčinou toho, že by Švéd vyrovnal na 4-4. Jenže platí opačná varianta. Dorovnáno na schodu. Ani druhý breakball Söderling nedokázal proměnit. Avantage Söderling. Dva breakbally, dvakrát těsně za čáru. Ale ne, teď těsně rozhodně ne. Rafael Nadal trefil první podání, trefil ho velice dobře. A dorazí další breakball. Výhoda Nadal, dost možná rozhodující krok k tomu, aby vedl 1-0. Sedmý Švéd, který hraje v finále French Open. Mimochodem Švédové mají 9 titulů, Španělé 10. Připravil dokonale. Trefil čáru a hlavně ten závěrečný forehand byl ještě více topspinový než obvykle. Robin Söderling v tu dobu hrál míček hodně vysoko. Nedokázal ho trefit, nebyl tam včas a proto neproměnil další dva breakbally. Je to vyrovnané, určitě ano, zatím klobouk dolů před oběma, co nám ukazují, ale Rafael Nadal je klidnější v těch důležitých momentech a zatím všechny důležité míčky dokázal získat na svoji raketu. Vede 5-3, Robin Söderling jde podávat na udržení v prvním setu finále French Open. A začíná jaksi rozhozeně. Tedy dvojchybou.
25 jich nazbíral cestou do finále. Trojnásobná možnost ukončit první sadu pro Rafaela Nadala. Tentokrát mu to páska vrátila i z úroky. A vypadá to, že ten osmý gem dokonale zlomil první sadu na stranu favorita utkání. Ještě tady ale vytáhlý bojovník. Rychlé, jednoduché body. To je to, co může vrátit Robina Söderlinga do pohody. Ale ještě jedna možnost pro Nadala ukončit první sadu. To klobouček. Egalité. Klídek. To je rada od strička Tonyho. Kdyby Nadal tenhle gem ztratil, tak stále 5-4 podání. Fantastické druhé podání od Robina Söderlinga, ten odvrátil 30 boli Rafaela Nadala, znamená to, že první sada ještě bude pokračovat a bude ji chtít uzavřít Rafael Nadal za pár okamžiků. A tenis. V hlavě už možná měl Rafael Nadal to, jak vede 1-0, jenže pak Robin Söderling fantasticky odpodával ze stavu 0-40, znamená to, že první set je nadále otevřený, i když stále na straně Španěla, který podává za stavu 5-4. Výborná výměna, ale opět úspěšnější Rafael Nadal, tam rozhodují opravdu centimetry.
30-0. En 15. Asi těžko můžeme najít něco lepšího na Antuce než útok Söderlinga a obranu Nadala. Fantastický míček teď od obou hráčů, to, co vybral Nadal a hlavně jak. On nepustil Söderlinga do útoku, ale nakonec musel padnout, protože to bylo 8-9 skoro vítězných úderů. Tohle byl jeden z nejlepších míčků celého turnaje. A jeden z těch nejdůležitějších bude teď. Komisař.